Zdarec lidi, tady Jirka. A akorát se jdu vykoupat. A až se vykoupu, tak instaluju novou hru jménem Dead Island. Takže večer se můžete těšit na Dead Island. Stream bude probíhat na Xboxu. Pokud tam nikdo nemáte Xbox, tak bohužel to je vaše věc. Stáhněte si mixer a koukněte na můj stream. Jdeme tak do 11 do večera jdem. Budeme hrát Dead Island. A pak bych zítra, když tak zapnul GTAčko. Už bych si chvíli zahrál Dead Island a pak že bych zapnul GTAčku pro vás. Je to možný. Hele, možná zapnu GTAčku a možná ne. Protože teďka v GTAčku s jednýma blbečkama fakt nemám dobrý vztah tam. Už furt do mě jdou. Nás v crew je 25. A jich je 29. Takže ono je jich o něco víc. Takže lidi, sledujte večer stream Dead Island a GTA 5.